Tak dobrý den, zdraví vás Martin Švejda. Podívali bychom se dneska na to, jak funguje princip zachycení barevné obrazové informace pomocí obrazového snímače. Ty ostatní části této maturitní otázky jsem již vysvětlil v minulém videu, takže dneska se podíváme na tohoto téma. Mluvil jsem posledně o tom, jak fungují obrazové snímače technologie CMOS a CCD, a bavili jsme se vlastně o tom, jak ty snímače dokážou zaznamenat jas v oblasti jednotlivých pixelů a jak je potom ta informace o tom jasu zpracována dále. Ale vůbec jsme se nebavili o tom, jak to funguje, aby jsme mohli tu fotku pořídit barevně, což samozřejmě je dneska nutnost, takže pojďme se na to podívat, jak to funguje. Jako zdroj tentokrát použiju prezentaci pana Petra Dostála, kterou mám z vysoké školy. Vezmu z toho jenom ty části, které bych řekl, že jsou pro nás zásadní a důležité, a zbytek samozřejmě přeskočíme a necháme to případně na studium na vysoké škole. Takže jak to teda funguje, že ten obrazový snímač zachycuje barevnou informaci, když reaguje pouze na jas a ne na barvu? Tak nejdříve je potřeba se podívat na to, jak to vlastně funguje u lidského zraku. Takže možná jste už někdy slyšeli, že v lidském oku se nachází tyčinky a čípky, které tedy zajišťují to, aby se do mozku dostala ta informace o jasu a barvě na scéně. A to vnímání barvy u lidí funguje vlastně tak, že tam máme tři druhy čípků, každý reaguje na jiné barevné spektrum a mozek potom na základě, řekněme, signálů od těch čípků potom dokáže nám vlastně věrně interpretovat ten barevný obraz. Takže my, abychom mohli taky zachycovat fotografie barevně nebo natáčet videa, tak k tomu používáme barevný model RGB. Funguje to tedy vlastně tak, že mám pro každou tu barevnou složku červenou, zelenou a modrou. Mám speciální obraz, který potom vlastně zobrazím v jednom obrázku a lidský mozek si to potom přebere jako ten barevný obrázek. Takže tolik úplně zjednodušeně. A teďko teda, jakým způsobem to může dokázat ten obrazový snímač? Tak existují na to tři přístupy, z nichž tedy ten druhý způsob je poměrně málo používal, nakonec se neuchytil, takže se o něm nebudeme moc bavit. Zbývají tedy dva důležité přístupy. První je použití třech samostatných senzorů s barvodělícím hranolem a druhý je tedy jeden senzor, který používá takzvanou barevnou masku. K tomu se dostaneme za chvíli. Ještě tedy jenom úplně stručně se pokusím vysvětlit, jak to funguje s těmi třemi snímači. Funguje to vlastně tak, že mám optický hranol, který dokáže rozdělit světlo na ty tři složky, na červené, zelené a modré. A potom každou tu složku barevnou namířím na jeden samostatný obrazový snímač a potom vlastně zpětně v počítači tyto tři obrazy do sebe spojím. Takže to je vlastně velice jednoduchý přístup. Nicméně není úplně levný na realizaci, protože ten barevný nebo ten barvodělící hranol něco stojí vyrobit a taky se tam musí, že jo, musí tam být přesně umístěny ty tři snímače a samozřejmě každý ten snímač je poměrně drahá věc, zejména u těch lepších fotoaparátů, takže samozřejmě potom, když tam budu mít ty snímače tři, tak ta cena stoupne výrazně nahoru. Další problém je ten, že samozřejmě pak je to těžší a větší takový přístroj, který má tři snímače. Z toho důvodu se používá nejčastěji v každém vašem mobilu, v 90% fotoaparátů se používá právě ten třetí princip, kdy vlastně mám teda pouze jeden snímač a teď se budeme bavit o tom, jak to dokážeme teda pomocí toho jednoho snímače tu barvu zaznamenat. Takže říká se tomu takzvané barevné pole filtrů, řekněme. Tady vidíte, jak to funguje, že vlastně na ten snímač, to je tady vlastně ta šedivá, ten šedivý
šedivý čtverec, tak na něm, když mám nad ty buňky, které by vlastně vnímaly pouze černobílou nebo jasovou informaci, tak vidíte, že jsme tady nad něj umístili barevné filtry, které tedy fungují. Jsou to vlastně jenom, řekněme, nějaké barevné masky nebo sklíčka, která vlastně propustí pouze tu jednu barvu. Například tady vidíte, že červený filtr propustí pouze červenou, ostatní barvy pohltí nebo odrazí, takže ty se tam nedostanou, a stejně tak to funguje u zeleného filtru a modrého. Takže získáme tedy vlastně obraz, který má pro každý ten pixel informaci o jedné z těch barevných složek. Takže tady vidíte, že mám informaci o červené barvě, kolik tam bylo červené. Tady vidíte, že mám pro sousední pixel, mám kolik tam bylo zelené, a pro sousední pixel zase kolik tam bylo třeba modré. Takže to je tenhle ten princip. Nicméně říká se tomu takzvaný mosaic image, protože my samozřejmě, aby jsme dokázali ten obraz věrně zobrazit, aby vypadal dobře, tak potřebujeme pro každý ten pixel mít nejenom hodnotu červené, ale taky zelené a modré. Takže dále se budeme bavit o tom, jakým způsobem se dá naložit s tímhletím problémem. Protože vidíte, že pokud bychom to zobrazili jenom, nebo zachytili jenom pomocí tohoto senzoru s tou maskou, tak by ten obrázek vypadal velice, velice nekvalitně. To vidíte tady. Takže jenom se ještě zmíním o tom, že existují spousty různých rozvržení těch barev, těch filtrů, to, jak jsou poskládané vlastně ty červené, zelené a modré. Nejpoužívanější, nebo takové velmi často používané, takzvané bayerovské pole, které má prostě nějaký definovaný počet zelených pixelů, červených a modrých, a to rozmístění. Existují různé tvary těch pixelů, ale to asi není úplně nutné, aby jsme nějak sáhodlouze probírali. Pouze upozorním na to, všimněte si, že těch zelených pixelů je tady nejvíc. Je to z toho důvodu, že v té zelené barvě je vlastně nejvíc informací o jasu, což je velice důležitá složka pro kvality té fotografie, tak z toho důvodu je tam nejvíc té zelené. Ale jdeme dále. Takže teďko teda ještě jednou teda shrnu, že jsme dostali takzvaný mosaic image, kde máme jenom částečné barevné informace o těch jednotlivých pixelech, a potřebujeme vlastně získat, tady vidíte, pro tento pixel například potřebuji získat intenzitu modré a zelené barvy, kterou nemám. Takže jak na to? Tato problematice se říká demosaiking, neboli odstranění té mozaiky, a existuje samozřejmě celá řada přístupů. My se budeme bavit jenom o těch úplně základních, protože jde nám vlastně jenom o to, aby jsme teď pochopili ten princip, jak to zhruba funguje, a nepotřebujeme znát přesně ty skutečně používané algoritmy, které jsou mnohdy velmi složité. Takže tady je to ještě víte graficky shrnuté, takže vidíte, že původní snímanou scénu, kterou snímám, tak je vlastně ve všech barvách barevného spektra. Potom tady mám obrazový snímač, který ale má na sobě tu barevnou masku, takže pro každý pixel získám jenom barevnou informaci částečnou, například pro jenom zelený kanál, ale chybí mi červená a modrá. Takže tady z toho získávám ten výsledný obrázek, který je takzvaný mosaic image, takzvaný obrázek s mozaikou těch barevných filtrů. A potom, abych teda ten obrázek mohl si uložit a zobrazit, tak ještě potřebuji udělat demosaiking, odstranit tu mozaiku z toho, dopočítat tam tu chybějící barevnou informaci. Takže tady bych vám chtěl jenom představit úplně nejzákladnější algoritmy, které se dají použít. Takže tady například ta interpolace typu nejbližší soused funguje tak, že prostě vezmu ten barevný tu barevnou hodnotu z toho sousedního pixelu. Takže například tady vidíte, že mám červenou informaci, no tak ji prostě skopíruju do toho sousedního pixelu. Samozřejmě ten výsledek nebude vypadat moc dobře, nicméně je to úplně nejjednodušší přístup, jak se to dá udělat. Další možností je, že počítám například průměry. Jo? Takže třeba tady vidíte, že v tomto pixelu mám změřenou, kolik tam bylo zelené barvy, a abych získal, kolik tam bylo červené, tak vezmu průměr z nějakých sousedních červených buněk, které mám okolo. Tak to jsem vybral zrovna
špatný příklad, zkusím tady nějaký třeba prostřed, jo? Tak řekněme, že chci dopočítat hodnotu modré barvy v tomto pixelu, no tak to udělám tak, že vezmu tuhletu modrou, vezmu tuhletu modrou a spočítám jejich průměr a tím zjistím, kolik bylo, nebo tím odhadnu, kolik mohlo být modré v tomto pixelu. Stejně tak to udělám s červenou, takže červenou informaci dopočtu tak, že vezmu tuhletu buňku R32, R34 a spočítám jejich průměr a dosadím to do zhledového pixelu a pak už tady budu znát všechny informace, budu tady znát hodnotu červené, zelené a modré. Takže takovýmhle stylem můžu dopočítat například tu barevnou informaci. Takže ty používané algoritmy, které se skutečně používají, jsou daleko složitější. My se o nich bavit určitě jako nebudeme, není to potřeba, abyste to znali. Když to shrnu, měli byste tedy vědět, že existují dva přístupy, jak zachytit barevnou informaci, nejpoužívanější, takže jeden z nich je tedy, že použiju tři barevné snímače a barvodělící hranol, takže vlastně do toho světla, které dopadá z objektivu, tak tam zařadím barvodělící hranol, který rozdělí to světlo na červenou, modrou a zelenou složku a potom tam budu mít tři obrazové snímače, které vlastně každý ten snímač snímá tu jednu barvu. Nicméně tohoto řešení je velice nákladné, velice rozměrné, jo, takže není moc praktické, je sice vysoce kvalitní, ale má to tyhle ty ekonomické problémy. A třeba do mobilu byste těžko nacpali ten barvodělící hranol a tři snímače, takže tohoto řešení není úplně nejpoužívanější, takže nejpoužívanější řešení je, že mám pouze jeden obrazový snímač typu CMOS obvykle dneska, takže a na ten snímač CMOS dám ty barevné filtry, červený, zelený a modrý a změřím vlastně pro každý pixel intenzitu pouze jedné z těch barev a potom pomocí principu, kterému se říká demosaicing, dopočítám ty chybějící informace o těch barvách v těch sousedních pixelech. Takže byl rád, kdybyste byli schopni takhle zhruba to shrnout. Tak to je k tomuhletomu tématu vše. Tím pádem už máme teda úplně probranou tuto otázku číslo 6, obrazové snímače. Ještě nám tady teda chybí jedna záložka, formát RAW a JPEG, o které se budeme bavit až u otázky počítačová grafika. Tak já vám děkuji za pozornost a přeji hodně úspěchů při distanční výuce. A hodně zdraví.